Moji milí, první dva listopadové dny, slavnost všech svatých a památka všech věrných zemřelých. A letos i evangelium první listopadové neděle, 32. neděle v mezidobí, se dotýkají jednoho tématu, tajemství posmrtného života. Má smrt poslední slovo? To téma je obtížné právě proto, že je to tajemství. A to tajemství jak pro věřící, tak pro nevěřící. Někteří věřící, kteří mají rádi jednoduché katechismové odpovědi i na složité otázky, stejně jako někteří nevěřící, kteří se spokojují s ideologií primitivního materialismu, mají dojem, že mohou být s tématem posmrtného života rychle hotovi. Pro ně to žádné tajemství není. Jedni smrt neberou vážně, protože máme přece nesmrtelnou duši a tedy život po smrti prostě pokračuje dál. A ti druzí zas pokládají smrt za absolutno, nad kterým nikdo a nic nemůže zvítězit. Proč tedy vůbec o tom dále přemýšlet? Těm, kteří se neradi vystavují složitým otázkám, na které nejsou jednoduché a jednoznačné odpovědi, upřímně jim radím, aby tuto promluvu spíše dále neposlouchali. Mohou klidně zůstat za kamny svých náboženských nebo ateistických jistot. Vydáme-li se přesto na cestu tázání a hledání, můžeme začít u Bible. Když se pozorně začneme do Bible, s překvapením zjistíme, že v ní žádné jednoduché odpovědi nenalezneme. Bible je pestrá krajina, mnohohlas pohledů, které jsou mnohdy ve vzájemném napětí. Je to dramatická symfonie, žádná jednoduchá ideologická hesla. V hebrejské Bibli, v Starém zákoně, narazíme na některá místa, u nich je pravděpodobné, že svatopisec s žádným posmrtným životem nepočítá. V hrobě už nikdo nemůže chválit Hospodina. Čteme například v Žalmu 6. a 30. Představa, která v křesťanství později zdomácněla, že člověk se skládá ze smrtelného těla a nesmrtelné duše, a že smrt se týká jen těla, není biblická. Nýbrž vychází z řecké pohanské filozofie a mytologie. Hebrejská antropologie takto člověka nerozděluje. Vnímá ho jako jednotu duše a těla. A těla i duše se týká v Bibli jak smrt, tak vzkříšení. V době Ježíšově se vedly spory mezi dvěma významnými proudy tehdejšího židovství, mezi farizeji a saduceji. Saduceové posmrtný život popírali. Ježíš byl jako v mnoha dalších otázkách na straně farizeů. Mluvil o vzkříšení. K tomu krátká historická poznámka. Počátky farizeů jsou spojeny s chasidim, s božnými. O nich se poprvé dovídáme v souvislosti s revolucí makabejských proti pokusům o pořečtění, helenizaci židů. Právě makabejští zdůrazňovali, že Bůh vzkřísí mrtvé, zejména mučedníky pro víru. Proto se makabejští, jak o tom svědčí také první čtení této neděle, s takovou vášní vystavovali mučednické smrti. Nechtěli přestoupit ani ten nejmenší příkaz zákona. Avšak také druhé, kvůli přestoupení zákona, nemilosrdně pobíjeli. Dědici původního radikalismu, makabejských, byli v Ježíšově době spíše zéloti, takoví fanatičtí náboženští partizáni, než farizeové. Náboženský fanatismus uchylující se k násilí, tedy něco, co Ježíš naprosto odmítá,
se táhne celými dějinami náboženství. Dnes to vidíme zejména u islamistických radikálů. Ve středověku byla právě kniha makabejských inspirací radikálního křídla českých husitů, táboritů, k boření kostelů, klášterů, krutému vraždění bez počtu nevinných. Bijte, zabijte, nikoho nešetřte. Na druhé straně umírnění husité se drželi spíše tradice Jana Husa a jeho univerzitních kolegů a později se transformovali do utrakvistické větve českého křesťanství, předchůdce reformních hnutí v katolické církvi. Ale vraťme se k evangeliu této neděle. Zachycuje Ježíšův spor se sadiceji, kteří zesměšňují víru v posmrtný život. A to podobně, jako to činí dnes někteří ateisté. Líčí totiž náboženskou představu posmrtného života jako pouhé mechanické pokračování života na zemi. Pak už je jednoduché ukázat absurditu takových představ a vysmát se jim. Jak je to v tom dnešním evangeliu, když měla jedna žena na zemi 7 manželů, kterému bude patřit v nebi. Pokud si nebe představujeme jako pouhé pokračování pozemských poměrů, pak je to opravdu neřešitelné. Ale Ježíš odmítá tyhle ty představy, takovou primitivní představu nebeského království. Pro novozákonní víru křesťanů, vyjádřenou zejména apoštolem Pavlem, následuje po smrti nikoliv prosté pokračování života, nýbrž transformace, úplné proměnění. Otázka, kterou Saduceové provokovali Ježíše, není opravdová otázka. Je to jen pokus zesměšnit náboženství tím, že se jako lehký cíl vybere některá z jeho primitivních podob. To je častý trik ateistické kritiky náboženství, které se nevyhnul ani současný tzv. Nový ateismus. Když Richard Dawkins a jemu podobní odmítají a mnohdy zesměšňují náboženství, tak se vymezují většinou proti primitivnímu náboženskému fundamentalismu, zejména americkému kreacionismu. Odvolávají se na vývoj přírodních věd, avšak ignorují vývoj teologie a křesťanského myšlení. To je nepoctivost, znemožňující seriózní dialog. Ano, existují skutečně formy náboženských představ, které jsou především projevem našich přání. Jak by to mělo za hradbou smrti, za zamčenými dveřmi tohoto tajemství vypadat? Na těchto představách však naše víra nestojí a s nimi také nepadá. Uvažování o posledních věcech člověka a světa se nevyhne obrazům naší fantazie. Avšak o těchto obrazech i o těch, které najdeme v posvátných textech a vizích svědců, si musíme být vědomi, že jsou to obrazy, naše představy, nikoliv jakési fotografie světa věčnosti, jak to prezentují fundamentalisté. I prožitky ze stavu tzv. Klinické smrti mohou být nanejvýš určitým poukazem, stopou, ale nemůžeme je vydávat za jakési nespochybnitelné objektivní důkazy posmrtné reality. Náš rozum i naše smysly nedisponují kompetencí, aby nám předložili argumenty, které by mohly potvrdit nebo vyvrátit obvyklé náboženské i ateistické teorie o životě po smrti. A to ani o jeho existenci nebo neexistenci. Přes hranici smrti nenahlíží náš rozum. Tuto hranici překračuje pouze trojediná cesta. Víra, láska a naděje. Svobodným aktem víry vkládáme ruku do Ježíšovy dlaně a důvěřujeme jeho slovu. Já jsem vzkříšení a život, kdo věří ve mě, i kdyby zemřel, bude žít na věky, říká Ježíš.
I když nemáme rozumovou jistotu, evidenci, ani o existenci, ani o neexistenci toho, co leží mimo náš známý pozemský svět, nikdo nám nemůže zakázat naši naději, že smrt není Bůh, že není absolutno, že není, nemá a nebude mít poslední slovo. Písmo nám říká mnoho věcí. Z těchto mnoha výpovědí sytí moji víru a naději především dva výroky. Bůh je láska a láska je silnější než smrt. Věřím, že Bůh nám všem, věřícím i nevěřícím, chystá zabranou smrti veliká překvapení. Buďme trpěliví. Amen. Sestry a bratři, volejme k Pánu, který jediný má klíče od života a smrti a prosme ho s velikou důvěrou a pokorou, Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za tvou církev, aby nesla do tohoto světa naději v život, který vítězí nad smrtí. Pane, smiluj se. Prosíme tě za učitele víry, aby se stále hlouběji nořili do tajemství naděje, kterou nám přináší Kristus. Pane, smiluj se. Prosíme tě za spravedlivý mír na tomto světě. Prosíme tě vroucně za Ukrajinu, která se brání proti barbarství okupantů. Pane, smiluj se. Prosíme tě za zodpovědnost a moudrost politiků. Prosíme tě i za ochranu veřejného života v naší zemi. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny, kteří potřebují lidskou blízkost a boží útěchu. Za nemocné, staré, opuštěné a pronásledované. Pane, smiluj se. A v tomto měsíci listopadu tě zvláště prosíme za všechny zemřelé, za ty, kdo patří do našich životů a kteří nás předešli, i za ty, které válka a nemoci strhává do smrti. Pane, smiluj se. A toto a vše vložme do modlitby, kterou nás Pán Ježíš naučil. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé. Buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen.